Po dlouhých 17 letech se valtický krojový ples vrátil na domácí půdu. A to díky zrekonstruovaným zámeckým jízdárnám, které mu poskytly více než důstojné zázemí. Přetančení moravské besedy a půlnoční volba nového stárka. Takové byly vrcholy programu krojového plesu ve Valticích. Teď se právě nacházíme v zimní jízdárně Valtického zámku, kde se dneska koná 21. krojovaný ples Valtické krojované společnosti. Před 20 lety, když krojová společnost vznikla, měla první dva plesy na novostavbě vinařské školy na ulici Sobotní. Ta ale kapacitně přestala dostačovat a proto 17 ročníků z nevyhovujících prostorů se přesunulo do kulturního domu v Lohovci. Letos a v podstatě už loni se díky smlouvě o partnerství s Národním památkovým ústavem a státním zámkem ve Valticích povedlo získat tyto velice lukrativní prostory a proto jsme se rádi přesunuli zpátky domů. Já si myslím, že dnešní ples je zatím návštěvnický, folklorně a celkově jako i úrovní jako nadprůměrný. Když uvážíme, že z historického hlediska zámek jako 100letá, 200letá, hrozně stará stavba zažil moravskou besedu v podání krojových poprvé, tak si myslím, že to je velmi lukrativní záležitost, která v diváky přitáhne a že si jim asi u nás teda líbí. Ples zahájila Valtická krojovaná společnost slavnostním nástupem a přetančením moravské besedy. O hudební doprovod se stejně jako po celý večer postarala dechová hudba Svárovanka. Jakým způsobem probíhá volení stárku na plese? Volení stárku probíhá tady takhle, že nás vlastně kluci, co by nás měli unést, tak vlastně nás přinesou nástupem, normálně pochodem, přinesou tady na pódium, my to doverbujeme, pak si vlastně spolu zaspíváme verbuň, zaverbujeme, dáme si uvratí, bývalí stárci nám dají uvratí a potom skočíme všichni. A to vlastně takhle probíhá volení stárku tady u nás. My už jsme zvoleni jak kdyby od Štěpána, kde jsme se volili, kde jsme si to odsouhlasili a tady to jenom jak kdyby předvedeme před lidma. Jsem poprvé stárek, ještě jsem nikdy nebyl, tak mám mírné obavy, ale víc se těším, než mám obavy určitě. Tak taky jsou poprvé, ale čekal jsem na to dost dlouho, chtěl jsem být stárek a myslím, že rok bude úspěšný. Ples se nám zatím daří, zatím není žádná kritika. Chystání se nám taky vydařilo, takže počítám, že akce se vydaří a pak se budeme připravovat na ty hody. No. Valtická krojovaná společnost vznikla v roce 1999, aby uchovávala a rozvíjela zdejší kulturní tradice. O tom, že je důležité podporovat folklor a lidové zvyky, nepochybuje také starosta Valtic Pavel Trojan. Město Valtice si je vědomo toho, že folklor a hlavně živý folklor je velké bohatství Moravy, Jižní Moravy a že kvůli tomu sem jezdí hodně turistů z celé České republiky a snažíme se, aby ten folklor byl živý i v našem městě. Takže podporujeme Valtickou krojovanou společnost při pořádání fašánku, hodů, společně děláme i slavnostní na Rajsně. Valtická krojovaná společnost se podílí při dalších slavnostech města, jako jsou Valtické Mruňkobraní, Valtický advent a tak dále. Snažíme se je podporovat jak finančně, tak i nefinančně, třeba pomocí technických služeb. A jsme rádi, že Valtická krojovaná společnost je aktivní, že folklor tady žije a že se daří pořádat takovéto akce, jako je dnešní krojovaný ples. Plesová sezóna byla tedy první únorovou sobotu zahájena. Krojový ples bude brzy následovat školní ples a ples vinařské školy. Všechny se budou odehrávat v krásných prostorách zámeckých jízdáren. My jako správa zámku jsme moc rádi, že jsme mohli umožnit Valtické krojované společnosti a FASE, aby po dlouhých, jak bylo řečeno, 17 letech se ples mohl zase vrátit do Valtic a do těchto úžasných zrekonstruovaných prostor zámecké zimní jízdárny. To znamená, že vítáte folklorní akce. Určitě, jednoznačně, jsme za to moc rádi, že máme tady často koncerty například vážné hudby, ale že se sem vrátil folklor místní, že jsou tady kroje, něco senzačního.